Jsme v lese i za deštivého počasí a tady se nám podařilo dneska najít nádherný hřiby žlučníky. A to je nádherný kousek, která bohužel je to nejedlá houba, hořký hřib, zkazil by vám jídlo. A já vám teď ukážu, zkusíme ho vytrhnout. Tak, jak ho bezpečně poznat. Je takový okrovej, béžovej. Nohu má ve stejné barvě, tu třeň. A ze spoda má narůžovělý, u těch starších plodnic to jde líp vidět. Má bílý rourky, ale narůžovělej výtrusný prach. Takže tím se liší od hřebu smrkovýho.